Takže ahojky, my vám přejeme krásný den a dneska máme neděli, je krásná slunečná neděle po dlouhé době a já jdu připravovat oběd. Tady máme řepy, kromě máme takovou rýži a ocet. Olej. Olivový olej. A já mám... A tady máme nivu a balkán, takže to bude zapečená červená řepa. Hodím ji do trouby, tady ten recept už jsem dlouho nedělala, přestože je náš velmi oblíbený. Mám jenom tady to malý balení, protože ještě budeme dojídat nějaký zbytky, budeme mít ještě polívku ze včerejška. Tady to se můžete koupit v nějakých třeba v hračkárnách a tam to určitě najdete. Tak si hoď. Červená. Tudu. Jupi. Tak ukážu vám taková veverka, má jí maminka a já teď házím. Jde to odlepit. Jak to chutná, holky? Co? Jaký to je, holky? Nám je tohle. To je řasa. Nechutná nebo chutná? Chutná. A můžu taky pak něco ochutnat? Ty holky, mořská řasa. Ale chutná je to. Máme tady z Lidlu sushi. Na ochutnání. Mami, ale ochutnáš tady to. Já to ochutnám, ještě počkej, jak je to druhý? To je trošku jiný, že? Mňám. Jo. Tak to je ještě jednou, to je dobré. Tak jo, když vám to chutná. Já nevím, je to pro děti vůbec, to suši? Tady to je, že? Jo. Tak není toho moc, že? Je to takový na ochutnání. No, wasabi ne. Mě tady ještě dojíždí trouba, ale mám tady zase takový menší nákup z Lidlu. Tak, co bych vám ukázala, co je zajímavý, tak mně sice nechutnal takovej ten jogurt, který je teda na to vánoční období. Oni mají ty jogurty takovou vločku označení a teď je to přelepený, protože toto jsem koupila vlastně ve slevě, má se to sníst do nějakého data. A vzala jsem si tentokrát příchuť perníku a tohle může být taky zajímavý, punč s rozinkama. Jsem zvědala i na tyto, takže už jsem je tam vzala. Potom tady ty jogurty jsou teda vynikající v tom skle, kde je vlastně na spod ta ovocná složka a potom nahoře ta smetana, ty jsou teda moc dobrý. Měli tam teda jenom malinový, takže jsem vzala čtyřikrát. Potom kukuřice, sladký, to je jasný. Tady mám hrušky, tady mám ananas. Toto jsem vzala taky na vyzkoušení, taky v nějaké slevě. Musí se to za 5 dnů vypít, takže bio, jogurt, drink, malina s citrónem. Není tam skoro žádný tuk, ten cukr, koukala jsem, že taky to jde, takže jsem na to zvědavá. Potom jsem si vzala do zásoby perníkový koření, co se teďka bude hodit. Tady máme nějakou kuřecí šunku, krutí šunku, mozzarelu, moje chlebíky. Čočka mě minule tady v té plechovce celkem zaujala, takže jsem si ji taky vzala. Potom tady mám tohle na těstoviny, tyhle ty kukuřičné klásky byly taky luxusní, moc dobrý. Takže taky je tady mám. No a co jsem ještě neměla z Lidlu, tak je tahle ta vařená cizrna. Takže ta už je teda hotová. Takže do salátu nebo do nějakého jídla. Nebo jenom tak, já jsem to který si den taky si dávala, ne tady tuhle, ale jenom takhle prostě třeba s nakrajenou zeleninou, je to super. A potom tady ten tousták. A pak jsme vlastně měli to sushi, to jsme teďka chutnali. To bylo dobrý, to i mě teda chutnalo. Okurky, ledovej salát, to jsem taky schovala, i rajčátka, ale co je dobrý, tak tady ten chleba, nevím jak se jmenuje, myslím... Sedlářův, nebo ježiš, jak on se jmenuje ten chlap, no, každopádně on je takovej ve tvaru květinky, bych řekla. A byl teda čerstvý, byl ještě teplý, když jsem ho tam brala, no a podívejte, jak jsme přišli, tak jsme se do něho všichni pustili, protože je neskutečně dobrý. Fakt luxusní chlaba teda, já jsem teda původně chtěla pít, ale
Ale viděla jsem tam tenhle chleba a taky myslím, že ho někdo doporučoval. Tak, byl to teda horský chléb, my už jsme se posunuli dál a už je to opravdu téměř totálně sežraný. Dneska Loki dělá na tu večeři. Nějaký placky. Plněný placky sýrem. Jsme to dlouho nedělali, že? Naposled někdy v září jsem se koukala na Instagram, že jsem tam dávala ten recept. Takže musím se podle toho řídit, kolik čeho. Takhle z hlavy si to už nepamatuju. Bude tam určitě hladká mouka, olej, studená voda, trochu kypřícího prášku jako náplň sýr a ty placky se můžou potřít česnekovým olejem. Nevím, budete si mě slyšet, protože tady máme veselo. Máme kapsičku? Já. To kapsička, že? Tady to asi nevyváhlíš. Myslíš, že to bude? Tak, vevnitř kapsičky máme sýr. A uděláme jich kolik? Nahřívám pánev na sucho. Uděláme jich kolik? Kolik jich uděláme? No tak já nevím, kolik sníte? Asi jako třeba pět. Pět jich sníš? No tak třeba... Šest jich sníš? Neblázni, fakt, to nesmí ani tato. Ne. To už je hotový, sáry. Bude velká kapsička tady to. Si to rozválím, jo? Tak, jdem ochutnat obídek, co vařil taťka. Tady ty klásky z toho Lidlu. Jsou fakt výborný. My si na nich vypěstovali docela závislost. Tak, zase po dlouhé době mám maso. Tak, máme večer a já tady mám nachystaný nějaký suroviny a chci upíct nějakou... Zřejmě to bude bábovka, protože mám tady recept, který už jsem vám ukazovala, tady ten výborný, ten mám tady od mamky a je to na jablíčkovou buchtu a chtěla bych to dneska hodit akorát do bábovky, ale mám tady ještě nějaké věci, které bych potřebovala už spotřebovat, jako například tenhle banán, takový jedinej chudáček zralej a potom jogurt a navíc tam asi nebudu dávat nic, možná ještě kokos, rozinky tam taky přihodím. A nastruhám tam jabka i s tou slupkou, protože minule jsem to tak dělala, bylo to super. Takže tam ještě nějak zakomponuju tady ty dvě, tři věci navíc. Mícháme jabka. Všechno zamícháme. Sarinko, nevysyp mě to. Takhle to máme. Mm-hmm. A vypadá to tak. Vypadá to takhle. A už mi to zrovna jede. A to jste vyráběli? Ukaž mi to. Moje. Ukaž? Hele, tady. Nádherný. A panáček. Panáček? Tady no, mám to. Ten se ti povedl.
Maria, co to je? To je takový spaná. A tady to je stelinka. Ukaž, to kreslila stelinka. Taky to má pěkný. No šikulky jste. A to jsou planety. Ještě nejsou ani 4 hodiny a už je taková tma. A na tom mobilu to vypadá jako, že ještě relativně světlo. Ale už není. Už máme nulu venku. Tak počekám. Včera jsem pekli tu bábovku. A Sárinka večer ještě si dala 3 kousky. Tak dneska si tata vezme do práce. No a já vezmu do práce a bude to. Krásný den vám přejeme. Dneska máme úterý. Je už teda večer, no večer, tím, že je brzo tma, tak nám to přijde jako večer, ale zase není jako úplně pozdě. Já přemýšlím, že se pustím do guláše, protože včera jsem vlastně dělala tu jablečnou bábovku a aby jsem nemusela, jak přijdu z práce zítra vařit, což bude asi kolem 2, protože teďka jezdím autobusem, tak přemýšlím, že asi začnu vařit teď. A bude to nejlepší, protože přijedu z práce a budu mít uvařeno. Dneska teda vařil manžel, Sárinka mi tady jezdí autíčkem. Já se dím, že tohoto ještě funguje, holky. Takže vepřový guláš, protože jsem dneska koupila maso na guláš. A ještě jsem se včera stavila u Rosmana, to bych vám taky potom ukázala, asi po zas hodně dlouhé době. Tak jo, tak asi začnu teda vařit a dneska máme 24. listopadu a to znamená, že za měsíc, holky, co bude za měsíc? Ježíšek, to je neuvěřitelný. Ka. Je to tak, no? Ka. Jdeme se vykakat. Jdeme se vykakat, tak Sáry šupej. Tak, a tady máme naši jablečnou krásku. Jo. Jo, byla dobrá, že, Sáry. A ještě vám musím doporučit tady ten tady máme čajík. To. Čajík. Sárinko, a jaké je? Tam pytly. Pytly, jsou tam pytly. Jsou tam takový pytličky. Takový pyramidky. A je teda z Lidlu, a je teda strašně dobrý. Jablíčkovej. Nemusíte ho vůbec nějak dochutit třeba citronem, nebo medem, nebo čímkoliv jiným. A je listový a jablíčkovej. Mm-hmm. A je strašně fakt dobrý. Já jsem si teďka podobnej koupila u Rosmana, to vám taky chci ukázat. Takový typický prostě vánoční čajík, voňavej. Ještě jste mi někdo radili pod videem, že je hodně dobrý i ta varianta s tím pomerančem. Já vám ještě rychle ukážu nákup z Rosmana. Kupovala jsem tam tenhle čajík. Vypadá úplně nádherně, ten obal je naprosto dokonalý. A měl by to být takový ten typický zimní čajík, takže je tam pečené jablíčko z kořice, hřebíček. A podobnej jsem kupovala teda z Lidlu a zkoumala jsem složení. Tady ten by měl být, co se týče složení, ještě lepší, protože těch jablíček tady je 64% a u toho z Lidlu kolem 20-30. Takže jsem na to zvědala. Byl teda v akci za 29,90, takže já porovnám a strašně se na něho teda těším. Ten obal je fakt úplně úžasný. No a ve složení teda jablíčka, z kořice, čekanka. Takže v nejbližší době zkusíme. Potom jsem si vzala tyhle mini rolky. To jsou rýžové chlebíčky v takovým malým provedení, je toho 44 gramů. Byly asi za 15 korun a já vždycky, když jedu třeba do práce, tak si chystám nějakou svačinku a takový malý balení je podle mě hrozně prakticky šikovný právě do té práce nebo na výlet, na cestování, někdy, když prostě potřebujete něco šupnout rychle do kabelky, tak tohleto se vám vleze do jakékoliv kabelky, si myslím. Takový malý balení, takže tohle je rýže s chia semínkama.
A potom mám ještě jedno balení. Tady mám s čočkou. Potom tady mám odlakovač. Nějaká limitovaná edice ještě z léta. Tak ten byl asi za 25. Tak něco na zuby. Dětská zubní pasta, kterou kupuju u Rossmana stále dokola. Když se tam teda dostanu. Od narození do 6 let. Malinová značka Altera. A je myslím v bio variantě nebo biomalina. No a pro nás tady mám tuhle tu kokosovou variantu, něco podobného jsme měli z DMK, tak vyzkoušíme. Prokudent, zubní pasta s kokosovým olejem, bílící účinek. A myslím si, že stála 40. Co jsem ještě vzala pro holky, tak je tady ten spray na rozčesávání vlásků, takový balení, nebo obrázek s princeznou. Bylo to asi za 45 a my hodně bojujeme s vláskama. Hodně se nám cuchají, zvlášť u Nelči, protože má už dlouhý vlásky. A my jsme měli nějakou profiřadu od Schwarzkopu a to nám teďka došlo. A chtěla jsem něco pořídit. Četla jsem, že na to stačí obyčejná růžová voda. Pak to jde taky pěkně rozčesat, ale ta už nám taky dochází. Takže jsem vybrala tohle teďka. No, naše klasika, to jsou tady ty vlhčený toaletní papíry. To je úplný must have u nás. Vždycky beru 2-3 balení, tak vzala jsem 2 a myslím si, že poslední věc je tady ten šampon od značky Alpecin. Tentokrát jsem vzala tady tu variantu. Je to teda šampon pro pány, ale mě to vůbec nevadí, protože já už jsem jeden dopoužívala. Takový ten klasický, to C1, myslím. Mají ho tam teďka za 179 korun, takže to mi přijde super. Určitě nebude dělat jako úplný zázraky, ale ten kofeinový šampon, mě to prostě dělá dobře na ty vlasy. Jsem s těma vlasama teďka víc spokojnější než dřív teda. A tady je taurin, kofein a nějaký mikroživiny. Teďka používám ještě i masku od Plantur, taky kofeinový balzám, nebo nevím, jestli je to maska nebo balzám, takový zelený po umývání šamponem a to je myslím teda všechno. No a nechala jsem tam asi 470 korun. No a u řezníka jsem ještě kupovala kuřecí prsa, tady mám asi 3,5 kg, tak to mám normálně z řeznictví na náměstí v Olomouci. Tak to musím potom schovat. Takže ahojky, já vás zdravím. Další den dneska máme už středu a máme 25. listopadu. Teďka se mi zapla truba, protože tam budu dávat chleba, který bych potřebovala dopíct. Já jsem kupovala takovej ten, no ukážu vám to za chvilku. A té roušky, jak jsem byla v autobuse, tak to je, nebo já mám vlastně pořád roušku na sobě i v práci, tak mám úplně začervenalý nos, šílený. No a tady ještě takový drobný nákup z Teska, takže vám to taky sjedu. Předpečený chleb, nějaký vícezrný, už jenom teda k dopečení. Byl teda za 10 korun, musí se během teďka nějakých 2 dnů spotřebovat, takže na to jsem zvědavá. Pak jsem vzala hroznový víno, holkám slibuju na večeři kukuřici už asi 2 dny, já vždycky na to zapomenu, takže dneska jsem to koupila. Tady ten chleba, vícezrný nebo celozrný žitný, šery rajčátka, mám tady 2 okurky. No a co jsem chtěla zkusit už dlouho, je tady ten jelen na nádobí. Teďka nám vlastně došlo tady to velký balení od značky Frosch. To jsem kupovala v Maďarsku, z dovolené u Millera. To bylo za úplně super cenu. Takže teďka jsem si řekla, že jelena jsem ještě neskoušela. No a to balení je teda úplně super. A je v tom i balzám na ruce s brusinkou a dívala jsem se, že mají ještě kapradí. A v Tesku to měli za dobrou cenu. Myslím si, že za 40 nebo 39,90 tak nějak. A je toho, co si dělám, kolik toho je vlastně... 500 ml. Tak voní to celkem dobře, mě tady ty vůně jako nevadí, ale jsem zvědavá na to kapradí, jak bude vonět. Ten je krásně křupavej, ještě ho musím ochutnat. Ještě teplej, ale je výborný. V té troubě bylo asi 10-15 minut. Já jsem zmrzla z práce a čeká mě tady taková krásná polívečka dýňová. To je horká. A doufám, že se taťkovi povedla.
jsem taťkovi řekla ráno instrukce, jak ji dělat. Všecko naházet do trouby, opis, dýni, česnek, cibuli a pak už jenom vlastně na oleji všecko rozmixovat. Dobrá bylo. Polívečka od taťky. Jsem přišla opět zmrzla, jak jezdím tím autobusem, tak mi to nejvíc bodlo. A zítra už pojedu teda normálně autem, takže budu moct udělat i větší nákup. A já jsem teďka právě přijela ze zásilkovny, za chvilku vám to ukážu. Já jsem si objednávala nějaký vánoční dárečky, akorát vám asi všechno teda neukážu. Něco jsem si objednávala z Notína, něco z Molu. To z toho Molu jsem si nechala poslat do Molboxu, takže to si asi vyzvednu zítra nebo pozítří, protože teď nevím, myslím si, že tam to jsou jenom 3-4 dny. A ještě něco mi teda nepřišlo. Ještě nějaký drobnosti a asi jo, asi už bychom to měli mít komplet. No a ještě minulý týden jsem se stavovala na pojišťovně, já jsem teda u České průmyslové pojišťovny 205 a tam jsem chtěla proplatit přilby na kola, co jsme kupovali holkám. No a paní mi u přepážky nabídla, jestli si nechce vybrat ještě, nebo na každý dítě vlastně multivitaminové bombóny, toto jsou nějaké gumové vitamíny pro děti od 3 let, doplněk stravy, takže tam jsou nějaké vitaminky, takže na každý dítě vlastně jedno balení, takže to jsem teda taky využila. Takže pokud třeba o tom nevíte, tak to mně přišlo jako fajn to říct do videa. Tak, a ten chleba je teda moc dobrý. Musím říct, že krupavej, moc chutnej a hlavně to máte během 10-15 minut hotový, když potřebujete nějaká nouzová rychlovka. Já jsem teda takový chleba koupila poprvé na dopečení. No a jinak se teda chystám zase na nějaký chleba. Našla jsem si pár receptů a nějak hledám čas a když už ten čas mám, tak se mi třeba zase nechce. Znáte to. Já jsem se teďka prokousala tady tou velkou krabicí z Notína. Oni nám to teda rozdělili do dvou těch balíčků. A tady ty bublinky, jako to, těch bylo opravdu hodně, takže mám tady jako docela slušnou zásobu. No, holky jsou ve školce, jinak ty by to jako určitě bavilo, ale zase oni pak tady z toho udělali šilený čurbes, takže jsem ráda, že jsem to takhle zvládla bez nich. A přemýšlím, co vám z toho můžu ukázat. Myslím si, že hezký dárkový balení najdete na spoustě e-shopech i za třeba dobrou cenu, ale mně se na tom Notinu líbí, že tam mají takový nějaký zajímavý značky nový, třeba ta značka Delia. Ale já jsem ji tam teda minule viděla poprvé, když jsem ještě objednávala dřív něco z Notina. No a tedy jsem tam kamarádce objednávala tohleto sérum s kyselinou hyaluronovou, ono je s tím strašně spokojená, takže teďka vlastně objednávala 3 kousky babičkám a jako na dárečky a ono stojí 59 korun, takže je úplně super jako levný a myslím si, že dobrý a má hodně moc dobrý reference právě. Pro sebe jsem si vzala ještě mýdlo DAF za po dlouhé době, tak moc vám toho teda neukážu, protože nevím fakt, jako kdo mě sleduje, tak, ale já jsem potřebovala si objednat teda nějakou řasenku. A protože jsem se nedostala, no respektive teď už jsem se dostala do DMK, jo, ale jenom jsem to proběhla jako na 5 minut, protože jak jezdím tam autobusem, tak se mi nechce moc věcí tahat a já bych se zase jako rozšoupla až do jakože do takových rozměrů, že bych kupovala i to, co nechci, jako když to tam po dlouhé době, ale chtěla jsem teda vyzkoušet tady tu řasenku od Catrice, nevím, jestli to je zaostřený, ale tak možná takhle, jo. Tak řasenka od Catrice, tady ta fialová. Vyzkouším, už jsem se dívala na kartáček, tak uvidíme. Jsem zvědavá, hned zítra ji vyzkouším. No a potom jsem zase chtěla vyzkoušet po dlouhé době nějaký přírodní BB krém, tak jsem vybrala tenhle od značky Benekos. Já jsem tam původně chtěla něco od Bourjois, nějaký BBCC krém, ale pak jsem se rozhodla, že zase po dlouhé době vyzkoušíme nějakou přírodnější variantu, takže tohle je krém 8 v 1 a četla jsem na něho docela dobrý reference, tak uvidíme. A mám nejsvětlejší odstín, který je porcelán a stál asi 180. A ještě jsem chtěla říct jednu věc, napadlo mě to už minulý týden, karanténa je dobrá na jednu věc, že vlastně když teďka trávíme, nebo myslím, že se všichni snažíme trávit čas mimo obchody, dodělávat takový ty zásoby. Takže zase směr školka. A dneska máme celkem fajn, akorát jak je ty 4 hodiny tma, tak co vám povídat, no. Vypadá to vždycky, jako by bylo 7 hodin večer, než se vždycky ještě přeorientuju na to, že zimně to tak bývá. Takže ahojky, dneska už máme pátek a já vám jenom v rychlosti přijedu nákup.
který jsem teda dneska dělala v Tesku. Mám tady tyhle ty naše oblíbený Choco Balls Florian, tyhle ty výborné jogurty. Baští je hlavně děti, takže mám tady 4x. Tuším, že byly za 8,90. Mám tady 2x jahodový Florian. No a pak tady ještě nějaký značka Teskoma. Teskoma. Jo, je vidět, že už je pátek. Přímo z Teska, jejich privátka, nějaký jogurt. Byl asi za 5 korun, protože se musí během zítřka spotřebovat, takže tady ten jsme ještě neměli, je malinovej. No a protože já jsem byla zvědavá i na ty jiný jogurty, který Tesco nabízí z jejich privátky, já pořád dokola kupuju to pečené jablko. A koupila jsem právě minulý týden i tenhle, hruška a bezový květ, ale snědli mi ho. Já jsem si ho nemoc dobře schovala, ale to je jedno, prostě byl snězený a vůbec jsem neochutnala, takže jsem si ho koupila znovu. Tak uvidíme, mám tady jeden kousek, protože se mi s tím dneska nechtělo tahat, měla jsem ještě jako jiné věci. Mám tady mandarinky, mám tady pomeranče, banány, tady ten strouhaný ajdam se vždycky hodí. Tyhle ty prezidenty, tady ta svěží čerstvá pomazánka nebo čerstvý sýr, to je úplně boží, to nám strašně chutná, takže mám tady 2x. Balkán, máslo, gouda, tady byl někde ajdam, prezident, tady ten camembert je dobrý, máslo jsem říkala, kuřecí šunka pro děti, nějaký koření, jako z kořice, majoránka, kmín, a pak tady mám nějaký maso, hovězí mletý, já chci dělat takový masový koule zítra na oběd s rajskou a mám tady ještě vepřovou krkovici. Pak jsem koupila víno, tady to růžový polosladký víno Mikulov. Někdy se mi tam totiž ve videu psali nějakým vlogu na zpátek, že neukazuju nebo že nekupujeme moc alkohol. Takže mám tady, jo. Potom pomeranče jsem říkala, jogurty jsem říkala, tady ty rohlíky, ty velký, jsou výborný, zase po dlouhé době jsem je koupila, jinak jsem taky kupovala jenom takový ty zabalený toustový, toustáky a různý chleby. Mám tady pár rajčátek, potom tady ten sprcháč, jsem chtěla už dlouho vyzkoušet, krásně voní a je tam navíc nějaký olej, takže no prostě kokos. Tak vyzkouším, moc ráda. Fakt úplně nádherně voněl. Bylo asi za 35. Mám tady šlačku ve spray. Potom tady ty freestyle rýžový kolečka s přichutí sýra. Rajčatové pyré a potom tady ty loupaný rajčata v plechovce a tady vzadu ještě jeden salát. No a to si myslím, že je teda úplně všechno. No a platila jsem dneska kolem 700. No a tady mám ještě jednu věc. V neděli nám začíná advent, takže mám tady takové svíčky, jsou teda bílý, tak možná takhle to bude vypadat líp. Takže 4 kousky a docela se fakt těším, až v neděli zapálíme první svíčku. Ovšem, já si to ještě zlepším. Uspím to strouhankou. Ty seš. Sice ty vajíčka nejdou vůbec vidět. Ty jo. Ale já to ještě promíchám. To je fakt hodný masterchefa. Ty to ještě promíchám, víš? Míchaný vajíčka s koprem. Teď je to dobrý. Kaž? Nejsmí to, udělej si. Počkej, já tady naberu tady. Jo, zbytek strouhanky. Dobrý, že? No, my jsme napsali tomu Ježíškovi, že holky? Máme to kde? Na okně. Ještě si to ten Ježíšek nevzal. Ještě to tam pořád máme. No tak uvidíme, ale já se těším. Co, holky? Taky se těšíte? Jo, dáš mi. Tak, teď jsem vám chtěla říct něco dalšího, ale nemůžu. Protože holky mě tady úplně hrozně moc kontrolujou dneska. Co mluvím? Já jsem to slyšela. A jaký máte dárky? Píšte dolů do komentářů.